Myslím si, že kvalita společnosti se pozná podle toho, jestli se dokážeme postarat o ty potřebné skupiny a jestli se dokážeme postarat třeba i o děti, které nejsou naše. Jmenuji se Klára Chábová a spolu se svými přáteli jsme založili v roce 2007 spolek Mimo domov, který se zaměřuje na začleňování dětí odcházejících z dětských domovů do společnosti. Děti v dětských domovech jsou materiálně zajištěné a ve chvíli, kdy přejdou vlastně do toho reálného dospělého života, tak je to velmi hluboký pád, protože najednou ze dne na den nemají vůbec nic a hlavně se o ně vůbec nikdo nezajímá. Z našich statistik vyplývá, že zhruba 60% dětí se neuchytí, že se prostě jim nepodaří začlenit tak, aby začali žít normální, prostě běžný, spokojený život. S narozením dětí určitě jsem začala být ještě citlivější k těm příběhům. A všechny aktivity, které děláme, vedou k tomu, aby se o tuto cílovou skupinu začaly zajímat lidé, kteří můžou ovlivnit to, aby ty děti vlastně nekončily tak, jak dneska končí. Moje aktivity ve spolku Mimo domov jsou srdcová záležitost. Je to nezištná činnost vlastně pro celý ten tým. Spolek realizuje výjezdy do dětských domovů. Pořádáme konference, chodíme hodně za zákonodárci, pořádáme ale i eventy pro děti, třeba teďka festival Out of Home. Festival má za úkol představit dětem nejrůznější profese. Mimo domov v současné době staví projekt inkubátor. Naším cílem je zasíťovat vlastně služby, které už v krajích fungují a nabídnout je jako balíček dětem, kterým je zhruba 15+. V tomhletom balíčku služeb by mělo být navázání na osobu blízkou, psychoterapeutická péče. Budeme se snažit dětem hledat brigády, zaměstnání a budeme se snažit, aby děti, které odejdou z dětského domova, tak měly byt. Na odchod z dětského domova mě vlastně nikdo nepřipravil, protože v dětském domově za nás vlastně všechno udělali. Takže když jsem odcházela do domu na půli cesty, tak jsem se strašně jakoby bála sama si jít něco koupit, sama si najít práci. Takže to pro mě bylo strašné. Já jsem vlastně celý ten týden nevylezla. Probrečila jsem to, protože v dětském domově jsem měla ještě sestru, takže já jsem vlastně byla sama. Pak jsem musela fungovat, jinak to nešlo. No. Vlastně tenhle projekt je důležitý, co dělá Klára, protože ty děti připravuje na to, co vlastně budou dělat venku, až z toho dětského domova odejdou. Je to i důležitý pro děti, které jakoby v těch dětských domovech vyrůstají, protože potřebují nějaký vzory a vlastně celá organizace, včetně Klárky, tak jim ty vzory dělá. Klára Chábová poskytuje dětem něco, co úplně nemůže poskytnout dětský domov. Výhoda té její práce je v tom, že je to systematické, že to není nahodilé, má to smysl a je to dáno i tím, že se o nás zajímá jako srdcem. Největší odměna za naší práci je to, když vidíme, že to někam prostě posouváme. Jenom prostě to někdy chce fakt jakoby hodně ostrý lokte, aby to novou hlavu, jak říká jedna naše kamarádka, aby jsme tu zeď prostě prorazili. Ale jako dává mi to prostě smysl.